Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího nového videa. Možná si říkáte, že ten název je takový zvláštní, že tohle tady ještě nebylo, ale přeci jenom, proč to vzniklo? Nedávno jsem se bavil se svým kamarádem o přesunutí premiéry filmu Black Widow. No a samozřejmě, jak už tak jako bejvá zvykem u téhle postavy, tak tam padlo jméno Scarlett Johansson. No, jenomže teď jak se správně vyslovuje, protože někdo říká Scarlett Johansson, někdo zase Johansson. A my si v tomhle videu řekneme, jak to má být správně. A k tomu připojíme ještě dalších několik zahraničních umělců, ať už jsou to herci, zpěváci, no většinou jsou to herci. A doufám, že vás to bude bavit, protože pokud jo a vydržíte až do konce, tak na konci videa si zasoutěžíme. Jdeme na to! Na začátek mám ještě dvě věci. První, že k tomuhle je potřeba připravit si pořádný taháček, abych náhodou někde neudělal chybu a úplně se sám nezesměšnil. Druhá je ta, že se mi vrátil další dopis. Ten, kdo dorazil, je Timothy Spall. A to je červíček z Harryho Pottera. Tady se mi k tomu dostalo i takový jako with the compliments, takže prostě tady mám takhle jako kartičku s tím, že Timothy Spall mi přeje všechno nejlepší třeba nebo tak. Rovněž si někdo psal o to, že by se mu líbily videa o českých osobnostech, o mých českých autogramech. Nejsem proti, ovšem těch mám více než 1000. Opravdu je to tak, víc než 1000 různých lidí. V těchto těch třech albech. Za mnou je vidíte a já jsem tam vystavil ty takový jako nejvíc jako, ne top, to ne. Ale třeba Aťka Janoušková včelka Mája, která už je bohužel po smrti, tak to je velmi vzácný autogram, no a vedle je celá skupina Lucie. A pokud budete chtít, tak já klidně natočím video i o českých autogramech, ovšem vyberu jenom ty pro mě nejvzácnější. A teď už to opravdu nezdržujme a pojďme na to. Když jsme tady měli červička, tak chvilku zůstaneme u Harryho Pottera. První herec, kterýho jsem si připravil a vy ho znáte jako Luciuse Malfoye, je Jason Isaacs. Je to tak. Jason Isaacs. To je správná výslovnost tohoto herce, kterého znáte taky z filmů Tuxedo, Černý jestřáb sestřelen, anebo z Elektry. Velkou, hodně velkou zvláštností je tohle jméno. Lord Voldemort, ovšem herec se nečte Ralph Fiennes nebo Ralph Fiennes, je to Ralph Fiennes. Samotný Harry Potter není Daniel Radcliffe, ale Daniel Radcliffe. Teď tady máme Fleur de la Cour. A ta se čte Clemence z poezie. Francouzka. Poslední herec, kterýho tady mám připravenýho z Harryho Pottera, a můžu vám ho i ukázat, i když už jste ho viděli, no ale... Tenhle herec, Remus Lupin, se čte David Tulis. Další herec už nám propojuje dvě různé série filmů. Tohle je jednak Davy Jones a jednak taky Rufus Brousek. Herec se jmenuje Bill Nighy. Bill Nighy si chtěl Rufuse Brouska zahrát už v 6. díle Harryho Pottera, tedy v Princi dvojí krve. Jenomže v té době, i když v knížce už ta postava existuje, ve filmu pro ní zkrátka nebylo místo. Billa Nighyho bych si strašně přál mít podepsanýho a trošičku mě mrzí, že jsem propásnul úplně tu největší, nejexkluzivnější příležitost, když byl asi předloni tady v České republice a rozsvěcel v obchodním centru Chodov vánoční stromeček. Další herec, kterýho jsem si připravil a má zajímavou a složitou výslovnost, tak je Frodo Pytlík. A ten se čte, vyslovuje Elijah Wood. Tohle je zajímavý herec. Teď jdeme trošičku do fantastických zvířat a pokud trošičku vidíte do té poličky tady vedle mě, která je mimochodem úplně nová a je speciálně pro Funko Pop figurky, tak v ní mám i dvě figurky z fantastických zvířat a v jednom z dalších videí si na ně podíváme. Tenhle herec hraje Albuse Brumbála, hraje ho úplně skvěle, i když teda sérii fantastických zvířat zatím úplně moc nemusím, nedostal jsem se do toho tolik, co do toho Harryho Pottera, ale tohohle herce mám hrozně rád a když jsem jednou tak jako procházel ještě po škole a bavili jsme se o něm, tak říkám Jude Law, no a šel kolem profesor a říká, to je Jude Law, žádnej Jude Law. Říkám, fajn, OK. Podíval jsem se na YouTube. Správná výslovnost je samozřejmě Jude Law. Velkým problémem bude taky tahle herečka. Chvilku vám tady nechám její jméno a řeknu vám, že je to teprve 26-letá herečka, která už má několik hereckých ocenění za nejlepší herecký výkon, ať už v hlavní či vedlejší roli, včetně Zlatého glóbu. Dokonce se mohla objevit i ve filmu Black Widow,
Ovšem, nakonec se tak nestalo, byl obsazený někdo jiný. Tahle herečka mohla hrát původně i Scarlet Witch, tu mohla hrát dokonce i Lindsay Lohan. Možná můžeme být rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, ale tahle herečka, Saoirse Ronan, by si určitě nějakou takovou větší, lepší roli zasloužila. Mně se líbila třeba ve filmu Violet a Daisy nebo Pevné pouto. Tuhle herečku miluju. Ovšem, její výslovnost jsem úplně správně neříkal. Říkal jsem vždycky Margot Robbie, ale je to správně jenom Margot. Další herečka z řad mých oblíbenců, jak už jsem vám ji ukazoval u autogramu, je to prosím pěkně sakra, kde pak ji máme. Tady je. Je to prosím pěkně tahle herečka, u níž jsem vám říkal, že její autogram se opravdu jen tak získat nedá. A správná výslovnost jejího jména je Anne Hathaway. U Anne Hathaway je strašně zajímavý, že ačkoliv na to nevypadá, tak jí je už 37 let a má alergii na kočky. Což je takový zvláštní, protože v Temném rytíři v Batmanovi hrála Catwoman. K tomu se pojí další zajímavost, že právě na tuhle roli strašně pilně trénovala a podnikala různý vlastně kaskadérský kurzy, aby všechny triky krom dvou, nevím který to jsou, udělala ve filmu úplně sama. Takže všechno, všechny ty kaskadérský kravinky, co se tam odehrávají, tak dělá sama Anne Hathaway. Pak jsou tady další problematický jména, trošku to zrychlíme. Jake Gyllenhaal, Keanu Reeves, Kate Blanchett, Gal Gadot, tak jak se píše, tak se i vyslovuje, Scarlett Johansson. A tady jedno z nejproblematičtějších men dnešní doby. Joaquin Phoenix, znáte ho jako Jokera. Překvapilo mě, že se to nečte Joaquin. Je to Joaquin. V tomhle videu by to z těch men bylo skoro všechno. Jo, možná ještě mě napadá Tobey Maguire. To je Spider-Man a každý jeho jméno vyslovuje jinak, ale správná výslovnost je Tobey Maguire. Nicméně, teď přišel čas na soutěž. Zaznamenal jsem komentář o tom, že byste si chtěli zasoutěžit o tuhle věc. A to je mezinárodní odpovědka. Funguje to tak, že když posíláte dopis do zahraničí, tak tam dáte svoji obálku nebo obálku se svojí adresou a k ní přiložíte ještě tenhle ten kupon, který oni v zahraničí na poště vyměnějí za známku a díky tomu vám ten dopis s autogramem přijde zpátky. Tohle většinou dělám u amerických autogramů, ale funguje to i po celé Evropě, funguje to zkrátka po celém světě. Když budete chtít Jackieho Chana, pošlete tohle do Hongkongu a vrátí se vám podepsaný Jackie Chan. Jednoduchý. Pokud o tom chcete vědět víc, tak v popisku videa najdete můj odkaz, nebo odkaz na moje video, jak získat zahraniční autogram. Tam všechno tohle přesně popisuju. Nicméně tahle mezinárodní odpovědka je na hodně poštách skoro nesehnatelná. Já jsem se rozhodl, že o ní udělám soutěž. A je to jednoduchý. Stačí splnit jenom tyhle nejzákladnější body. Mít odběr u mě na kanále, což trošičku logický, dát like na tohle video a do komentářů mi napsat, proč bys to měl být právě ty, kdo vyhraje tuhle odpovědku. Komu bys ten dopis chtěl poslat? Třeba mi můžeš i připsat, jaký autogramy už doma máš, anebo mi napiš, proč vlastně ty autogramy chceš začít sbírat. Zkrátka musí to být strašně emotivní, aby mě to zaujalo a já jsem si řekl, ty seš vítěz. Tahle soutěž bude probíhat 14 dní a byl bych moc rád, kdyby se vám podařilo tohle video sdílet, aby to vidělo co nejvíc lidí a co nejvíc lidí se taky do soutěže zapojilo. Protože čím víc zhlédnutí u tohohle videa bude, tím větší šance je pro vítěze, že mu do obálky přidám ještě jednu odpovědku. Takže pokud tady bude víc než třeba 100 zhlídnutí, což je fajn, tak vítěz dostane dvě ty odpovědky. Nejenom jednu, ale dvě. Čili bude mít dvě šance na to získat nějaký zahraniční autogram. Z těch, co doporučuju, tak je to třeba rozhodně Amanda Seyfried, Jackie Chan, Geoffrey Rush, Zoe Wanamaker, Brigitte Bardot, Toby Jones. Z Ameriky velká šance na úspěch u Whoopi Goldberg, Rosemary Harris, Tima Elena, něco z těch aktuálnějších, Kenneth Branagh, Zlatoslav Lockhart, nebo Dan Aykroyd. Zkrátka těch je strašná spousta, Robert Downey Jr., Chris Pratt, spousta herců. Určitě
budete mít komu to poslat. Věřím tomu. Teď už je to teda úplně všechno. Budu se těšit zase u dalšího videa a nezapomeňte, tuhle soutěž vyhodnotíme přesně za 14 dní. Takže ahoj, soutěžte, mějte se pěkně.